Co je ty píčo? Ještě jednou mi to řekne. Nechterně ti říkám. Nechterně a ty taky, komu se budeš tlemit do očí? Komu se budeš tlemit do očí, ti říkám, mladej. Co je ty píčo? Tady taky nemůžeš něco říct, hlavně, že čumíš jak ta čurina. Neříkále na mě. Co je ty píčo? Pamatuj si, že to řeknu tvý mámě. A to si to ponejme, já zajdu k vám a musíš říct si tvý mámou, že to není pravda. Dostaneš tak do držky, že jsi 400 let nenašel. Co je ty píčo? Hele, nespaď si mě nahoru takhle s naším Lukášem, nebo s naší Janou. Co je ty Komu píčo? chceš tykat? Co je ty píčo? Do školy jsme spolu nechodili, mladé. Ty Na kunda. to chodil let starší než seš ty. Drž hubu a běž už. Tak komu furt budeš nadávat? Drž hubu. Ty peršonko, Drž hubu. nadávám ty já. Běž. Nadávám ty. Běž. Já ti říkám, nadávám ty prostě. Nezvi tady do píč. To říkají doma tvý mámě, kurva. Nezvi ty král, skurvená. Synáček taková rodina. Rodina. Ještě z auta, až pokolní pojede. Drž hubu.